Čus, já jsem Kejmla a vítejte u dalšího dílu Magnet Fishingu. Volejte sláva! A 3 dny se radujte! Volejte sláva! A 3 dny se radujte! Jo, konečně jste se dočkali, vím, že to trvalo hrozně dlouho. Tentokrát tady nejsem se svým bráchou Patrikem, protože ten má nějakou svoji noci. Jsem tady se svým jiným bráchou Karlem, který momentálně stojí za kamerou. Vím, že jsem vám slíbil velkřivo, ale bohužel, vstal jsem někde až o 12 hodin, venku bylo krásně, říkám, co bych mohl dělat, natočit Rachmány, ne, říkám, natočím vám Magnet Fishing, na ten jste čekali. No ale Pelřimov je ode mě asi nějakých 280 km, takže bych musel vstát brzo, protože už se začíná docela dost brzo stmívat, takže bohužel to takhle nevyšlo, ale nebojte, proto kontaktuju bráku, až budeme mít čas, můžeme vzít i druhého bráku a můžeme do toho Pelřimova. Ale teď se momentálně nacházíme v Jaroměři, jsme na takovým pěkným úseku, tady máme most, jsme na stavidlu, je tady zákaz vstupu, takže uvidíme, jak dlouho tady budeme. Vám to tady maličko ukážu, když se podíváte, tak za mnou je krásný stavidlo, takže tam to budeme k němu házet, nebo to můžeme házet za mnou, anebo uvidíme, co by se dalo chytit tady. Říkám, těch míst je tady docela dost zajímavých, kam tady můžeme nahazovat, takže tady zkusíme všechno proházet, zkusíme to udělat co nejrychleji, protože lidi jsou zvídaví a bonzácký, takže víte, jak to je. Můžeme taky brzo skončit na břehu a tady ten krásný místo, který tady máme, tak u něj můžeme přijít. Takže to nebudeme zdržovat a jdeme udělat první nádos. No, jak jsem říkal, nebudeme zdržovat. Má to je krásně takhle tady širný okolo, takže pokud ten magnet bude hodně silný, tak jdu do vody taky. A věřte mi, že dneska nechcete spadnout do vody, protože je velká zima. Tam není. No, co pak jsme tam ulovili? A jo. Není to nic zázračného. Je to prostě klasická skoba. Brácha jako kovář. Jo. Bývalý teď už asi nějak. To vlastně tomu není cizí, že jo? Přesně, hele, to vypadá možná i jako moje, co jsem dělal na střední. Je to vidět taková pokroucená, no. Takže nic zajímavého. Zajímavého, takže pokračujeme zase dál. Dobře, se nám to tady táhne, nějaký nesmysl. Pěkná nová čpitka, asi nějaký rybář. Takže jsme nejspíš zachránili další rybičce životy, jako tomu bylo v Pardubicích. A tohle je docela nová, takže by se třeba mohla hodit na nějakou slečnu. Začpitíme a chytíme. Já jsem rybář a ty ne. Prej, ulovím nějakou slečnu. Já jsem chytil sebe. Třeba to máme zase. Pěkný humus. Nic pěknýho. Klasický bordel, který nacházíme v řece. Dneska se nám nedaří, tak doufáme, že se to brzo obrátí a vytáhneme nějaký bicykl, kus tanku nebo něco tomu podobného. Klasická armaturovka. No tak jsme se posunuli o kousek dál, jsme pod mostem. Víme, že pod mostem vždycky máme nějaký to štěstíčko, tak doufejme, že nám bude přát i dneska. Nevím, no ta voda se mě úplně tak moc nelíbí. Uvidíme, co se nám tam podaří vytáhnout, no. Jdem asi na to. Jsem to vyklopne z ruky a krát kamera. Spíš chudák já. No, to potom nejlepší. Lékař opraví. No! První nádos. A je vidět, že jsme opravdu pod mostem, protože zase začínáme tu naši klasiku. Nějaký drátek. Druhý drátek. A trubka. Na obranu proti nežádoucím. No prostě takový klasický podmostní bordel. Ale na to, že to byl první nadhoz, tak to není zas tak špatný. Uvidíme,
Uvidíme, třeba tam má nějaký ten košík. Bordel. Videj. Zrcadlovkou? Takže se nám situace opakuje, jako u všech mostů. Zase kus mostu, takže typuju, že ještě párkrát a zase si budeme moct postavit svůj vlastní most. A na to vy už jste úplně, na to vy už jste zvyklí, to je klasika. Každopádně je sundat. Jo, nevýhoda tu novýho magnetu. Co si udělat vlog z posilovny? Výborně. Jo, tak já to natočím iPhonem. Zrcadlovku ti zahodím někde pod most a budeme ji hledat, jo? Ne. Takže to nafejkujeme jako ostatní. Bylo to jednodušší to fejkovat, no? No, ale fejkujou to jenom dementi, že jo? No, my ty nálety byly jistý. Tohle nikdy nevěří nic dobrýho. A ne, železo to není. Tak tady máme magnetický železo. Bordel. Nějaký satanův ten. A YouTube money. To pak tohle, to je koruna. A pak je, že YouTube nevydělává. No, pak, tak teď už jsme si vydělali na cestu do Jaroměře. Ona ta tvoje 3.6 nic nežere, viď? Tak to je akorát ne. Na benzín. Na ten benzín to ta korunka úplně v pohodě stačí, takže já jsem spokojený. Chceš korunu? Ne. Kvasiňáci nepotřebují drobáky. Mě už to začíná dneska pomalu s krkem, protože to je samý jenom malý nesmysl, takže zátka, svijany, nejsou úplně špatný. A zase další YouTube money, výborně, to máme kolik? 5 korun, tyjo, tak to už můžeme do toho pelhřimova skoro, tak to už je v pohodě. No a jdeme na chvíli lovit a nemusíme vydělávat ani na YouTube. Paráda. Tak nic. Tady to místo prostě čistý nepřijde. No tak v Jaroměři se nám nic nepodařilo vylovit, tak jsme se přesunuli o kousek dál do Dobrošova. Jsou tady dobrošovské pevnosti. Já teďka tady přelezu tohleto zábradlí. Je tady krásná, no moc krásná ta voda není, je pěkně hnusná. Kdyby to tady nešlo a nefungovalo, tak se přesuneme o kousek dál, kde budeme nahazovat přímo vedle těch pevností. No ale vidíte, co pro vás jsem schopný udělat. Tady si přichytíme magnet. No a přelezem to tady. Doufujeme, že nás nevyhodí policajti. Nic neporušuju. Žádný zákaz tady není. Výjimečně. Tak já vlastně nespadnu, že jo? Mě ten magnet bude držet. Kašek nějaká díka. Jo, protože mám upnutý džíny. A teď nic nejde, teď se můžeme přesunout přes tady tu dítku a posunout se k hradbám a zkusit vytáhnout něco tam. Kameraman za mnou! No tak konečně vidíte hlavního aktéra, který se mě furt jenom směje. Tak co? Nenávidím tě. Taky tě miluju. Je mi zima, budu nemocnej, budu na nemocenství. Však ty děláš klasinách, ty si to můžeš dovolit. Ty jsi vždycky chtěl na vejlet s bráškou. Proč? Zima. Není zima. 4 stupně jsou, vidíte, furt budem remcat. To je ta rodina. Běžte si někam s rodinou, to je za test. Ne, jako je fakt zima.
No a když to tady dotočíme, tak pojedeme do Aqualandu se trošku vykoupat. No a teďka zkusíme... Počkej, jsme měli sejít tamhle dolů. Tady to není moc hezký. Na druhý se je ta hezčí. Kdo to říkal? Jdem na druhou. Já jsem říkal, budeme chytat na druhé straně a brácha. Ne, půjdeme sem, tady jsou hradby, tady to bude dobrý. Co kytáš? No nic, tak sejdeme to dolů a jdeme to zkusit proházet ještě dole. Já si myslím, že dneska ten magnet fishing je takový suchý, slabý. No a za to já nemůžu, za to může Jaroměř. Takže jim poděkujte, že to tady mají krásně čistý. Což je zase na jednu stránku dobře. Protože co jsme tahali v jiných řekách, tak to byl docela hnus. A tady můžeme být rádi, že to takhle čistý je. No ale když se zase vezmeme na stránku YouTube kontentu, tak vlastně žádný content nemám. No a bude to taková nuda. A tak aspoň je sranda, dostali jsme se zase ven trošku a nebudeme to tolik hrotit. No, ale jsem tady teda fakt dost blbě. Už začíná se pomalu stmívat, takže tady uděláme pár nadhozů jenom a bude to v pohodě. Já čekám, že se tu někde propadám do vody, ale... Proč bychom se měli propadnout do vody? Ne, protože mám tu nějaký mokrý boty trošku. Tam byla ta varianta, že bychom byli na téhle straně. Jo, to jsem chtěl já. A teďka budeme tady. Tady jsou všude takhle udělané jakoby hradby. Tak to nahážeme tady k těm hradbám a uvidíme. Víš, proč tam byla ta zíčka? Která zíčka? Tam, jo, tam. Tam jsme přelejzali. No. Protože tady jsou poklady, já nechtěl, abychom je vylovili. Jo, takhle. Potom to je. Jaká mačeta, ne? Se zblázním, jestli to takhle půjde dál. To je kus nějakého železa, no. Ale je to úspěch. Železo taky dobrý. Bolí ruky toho. Tak proto neházíš tak daleko. Co? Tak proto neházíš daleko. A bublinky. Bublinky jsou bážný. Prostě nejlepší. Někdo by tady asi potřeboval bublinky. Vždycky jsou někde bublinky, tak tam něco v tom mě sehnulo. No, čekal jsem teda něco jiného, ale furt tam něco je. To je jako odkryváme kusy historie. Co to? A už nemůžu. Olízni to. Fuj. Dej si. Čokoládu. Dám ti 5 kilo. To je, tady v Jaromě si dělají dobrou zmrzku, dej si. Co to je? Co to je? To je brzdová destička od tanku. Chocholoušek? Ano? Máš buben a v tom bubnu jsou čelisti. Jo, dejte kus čelisti. Čelisti, která je v bubnu. A když se podíváte na plochu té čelisti, že předpokládám, že to bylo ještě asi takhle dlouhý o takovýhle kus. Takže to mohlo být z nějakého velkého auta. A jelikož vidím, v jakém je to stavu, že tady je celý rozlomený, tak je možný, že by to mohlo být z druhý světový z nějakého auta. Nákladního. Tank nevím, jestli měl brzový čelisti, to asi blbost, že jo, když má pásy. Spíš nějaký BVPčko nebo něco takového možná. Nevím, jak to mají dělaný. Ale každopádně to je první takový možná cennější kousek, který jsme chytli dneska. Zkusíme to tam hodit dál, protože já si myslím, že za chvilku vytáhneme celou kabinu. Já to nevzdám. Dokud nevytáhnu kus auta nebo děla. Nebo kus Němce. Přilbu německou, když už jsme vytáhli. Tyhle, to by bylo super. Že nevím, jaký by byla stavu v téhle hodě. Zakonzervovaná v bahně. Dáte? Jo. Nebo já už tím s neudělal, jsme rodina. No právě. A když něco, tak řeknu, to byla jenom rodinná hádka. Vidíš to?
To je rámeček od bokna, od tvé třasky. Jej. No, už to skládáme dokupy. Vidíš to? Je okno od tvé třasky. Takže už máme čelist od brzdiče, máme rámeček od skla. A jo, už se nám to BVPčko rýsuje. Jenže já chci celou hlaveň od tanku. Se mě líbilo v Německu tak našli borci, mají v igelitu a v tašce, tak našli zbraň s nábojem a se vším. A jak to bylo v tom igelitu a v látce schovaný, tak s tím skoro nic nebylo. Jako bylo vidět, že už to má něco za sebou, ale docela v relativně pěkném stavu. To tady nehrozí v týhle z těch vodách. No ale, nezlobil bych se. To třetice? No jo. Zase kus neznámého kovu. To je asi jediné místo, kde se dá něco chytit. Je to furt samej teda nepořádek. Ale lepší než nic, že? Jsem tady pak hledáš detektor a říkáš, jo, něco pěknýho. Popisáš takovou ptákovinu. Tak to zase máme. Do čtvrtice. Už to začává být docela trapný, ale... Stejně to tam házíme furt dokola, protože to je to samý. Ne, ten je kratší, možná o kousek. A ještě k tomu nějaký vlasec na tom je zase. Opět. Rybáři, než nějak jako vždycky, že jo. Ale ten vlasec mám nahoru, to je tý. Pojď. Já tě pohladím. Do tý ponožku si pohlaď. Tak pro tenhle ten magnet fishing, to bude dneska úplně všechno. Jo, vím, nebylo toho moc. Byly to spíš samý takový jakoby odpady. Tady akorát nějaký ty kousky železa byly, jinak to stálo v Jaroměři pěkně za prd. Ale víte co, není to vždycky takový, jako že by někam přijdete a začnete nahazovat a začnete tahat nějaký pecky. To, že minulý magnet fishingy jsme tahali takové věci, tak to bylo víceméně způsobené tím, že jsme byli ve městě, kde ten nepořádek je dost velký, protože lidi prostě jsou hluváti, hodí tam značku, hodí tam kolo, hodí tam prostě, jak jste viděli, různý zábrany. Tady jsme hod na takový vesnici a tady už nic moc není, no. Jestli se vám tohle video líbilo, tak každopádně tam zanechte pořádnej tučnej macatej like. Příště zkusíme do toho Přerova. Říkáme, to časově náročný, je to přes celou republiku, takže bych musel brzo ráno vstát, že brzo se vstmívá. No ale zkusíme to nějak naplánovat, aby jsme vám udělali tu radost. A mějte se krásně a u dalšího videa zase. Čus.